V dnešním videonávodu se dozvíte, jak zaevidovat fakturu od dodavatele a vystavit objednávku v účetním systému. Zadávání přijatých faktur do systému se týká výhradně uživatelů se skladovou evidencí. Zaevidování faktury od dodavatele najdete v menu Nákup. Fakturu přidáte tlačítkem Nová faktura. Jako první vyplňte evidenční číslo faktury a v záložce Dodavatel vyberte Vystavovatele faktury. Nezapomeňte zkontrolovat datum zdanitelného plnění. Dále vyplňujte následující pole dle informací na přijaté faktuře. Vyplňte číslo účtu dodavatele a variabilní symbol. Ten by měl odpovídat evidenčnímu číslu faktury. Jakmile máte všechna pole vyplněna, začněte přidávat položky faktury pomocí tlačítka Přidat položku. Vyberte z předdefinovaných produktů a vypište název, množství, cenu, sazbu DPH a cenu po připočtení DPH. Jakmile je vše vyplněné, klikněte na tlačítko Vytvořit. Fakturu můžete ještě jednou zkontrolovat. A pokud je vše v pořádku, klikněte na tlačítko Potvrdit. Potvrzenou fakturu nyní najdete v menu Nákup. Pokud přidáváte opakovaně faktury od stejného dodavatele, kopii předešlé faktury vytvoříte jednoduše kliknutím na ikonu Kopírovat. Nyní k objednávce. To vytvoříte znovu v menu Nákup v záložce Objednávky. Kliknutím na tlačítko Nová objednávka. Podobně jako při vytváření faktury, vyberte Dodavatele, případně Zakázku. Dále vyplňte datum plnění a přidejte text, případně poznámku. A zadejte položky. Pro vytvoření objednávky klikněte na tlačítko Vytvořit. Pokud chcete objednávku ihned odeslat e-mailem, stačí ve spodní části kliknout na tlačítko Nová notifikace, zadat e-mailovou adresu a kliknout na tlačítko Vytvořit. Pro finální potvrzení a odeslání objednávky klikněte na tlačítko Potvrdit. Potvrzenou objednávku můžete také jednoduše vytisknout nebo exportovat do PDF tlačítkem Vytisknout PDF. Děkujeme za pozornost.